diváci, vítejte v Hvězdné bráně. Hvězdná brána, to je něco mimořádného a já bych chtěla představit autory Hvězdné brány a nejenom autory. Takže vítám Pragít, dobrý den, buďte u nás vítán, a jeho partnerka Julien a samozřejmě úžasná tlumočnice Zuzana. Dobrý den, buďte u nás vítána. Vy jste v Praze poprvé, vůbec v České republice poprvé a ráda bych se zeptala, jak se vám tady líbí. It's your first time in Prague and in Czech Republic. How do you like it here? Well, it's been really great. The people here are really special. Je to tady moc fajn. Lidé jsou tu velmi výjimeční. We were actually very surprised that the people that came to the workshop were so open. Vlastně nás překvapilo, jak otevření byli lidé, kteří přišli na náš workshop. Because the Stargate is a very strange concept when you first meet it. Protože když poprvé slyšíte o Hvězdné bráně, vlastně je to trošku podivný koncept. And yet over just 2 days people went very deep and had some very amazing experiences. Během pouhých 2 dnů se lidé dostali velmi hluboko a získali díky Hvězdné bráně krásné zkušenosti. We did one meditation connecting people to their super consciousness. Dělali jsme jednu meditaci, díky které se lidi napojili na své vyšší vědomí. And at the end there was such an energy, such a stillness in the space. Na jejím konci byla v prostoru taková krásná jednota a ticho. So the people were ready to go very deep. Lidé byli tedy očividně připraveni jít velmi hluboko. It took a short time for people to realize that with the Stargate work there's nothing to do. You just relax into a soft energy field and change starts to happen. Trvalo jen velmi krátkou chvilku, aby lidi pochopili, že s Hvězdnou bránou vlastně není potřeba dělat vůbec nic. Stačí jenom si sednout, uvolnit se a nechat ji na sebe působit. We've all been taught that you have to work hard to get what you want. Všechny nás učili, že abychom dosáhli toho, čeho chceme, musíme tvrdě pracovat. And with the Stargate it's very different. You just relax and change happens. Ale s Hvězdnou bránou je to úplně něco jiného. Prostě se uvolníte a změna přijde sama. Jak vlastně vznikla Hvězdná brána? Kdo to z vás dvou vymyslel? Bylo to společné a vůbec jak to vzniklo? Where did Stargate come from? Were both of you at the beginning or who created it actually? Well, it's interesting because I created it when I was living on Maui. To je zajímavé, já jsem ji vytvořil, když jsem žil na Maui. In 1989. V roce 1989. And that was actually a very special year. Byl to vlastně docela výjimečný rok. Because that was the year that Julien was born. Toho roku se narodila Julien. Yeah, but it wasn't until 2012 that I met Pragít in the Stargate. Ale já jsem Pragita potkala až v roce 2012. So in 1989 many people started to awaken and started to bring their gifts. V roce 89 se začalo probouzet spousta lidí a přinášet své dary. It was a very special year in many different ways. Byl to výjimečný rok ve spoustě různých ohledů. Many people started to bring through channeled energies, the structure of the Stargate, Kryon came through. Spousta lidí začala přinášet channelované energie, přišel Kryon, přišla Hvězdná brána. And that was the year the Berlin Wall came down and it was a special year for the Czech Republic. Yes. Toho roku padla berlínská zeď a zároveň je to výjimečný rok pro Českou republiku. So what actually happened was that Alcazar came to me out of the blue. It was a total surprise for me. Alcazar tedy ke mně přišel úplně nečekaně, bylo to pro mě velké překvapení. I was in the middle of a business meeting with my friends in my home. Zrovna jsem byl na obchodním jednání se svými přáteli u sebe doma. I was very tired and they said, "Well, why don't you lie down and we'll massage you?" So I actually lay down on my living room floor. Byl jsem velmi unavený a oni mi nabídli, abych se položil na zem a že mě namasírují. Tak jsem si uprostřed svého obýváku lehl a čekal jsem. And I went into very deep, relaxed space. A ponořil jsem se do velmi hlubokého, uvolněného stavu. And then after a while somebody started to talk. Po chvilce někdo začal mluvit.
And it was really annoying, but I enjoyed that soft space I was in. Trošku mě to rušilo, ale užíval jsem si toho měkkého, příjemného prostoru, ve které jsem byl. But the talking got louder and louder, and in the end I opened my eyes and I realized it was me that was talking. Ale ta mluva byla silnější a silnější a nakonec jsem otevřel oči a zjistil jsem, že to vlastně mluvím já. And my friends said, stop massaging me, and they were looking at me and they were saying, you were channeling. Přátelé mě najednou přestali masírovat a koukali na mě s otevřenýma očima a říkali, ty channeluješ? I said, no. Ani náhodou. And they said, yes, do it again. Ano, a pokračuj. And so I closed my eyes and it happened again. Tak jsem zavřel oči a stalo se to znova. And so they encouraged me and so I did it more and more and then I was in my room by myself and I said, if this is real, who are you? Přátelé mě v tom podporovali a tak jsem pokračoval. Zůstal jsem ve svém obýváku a v jednu chvíli jsem se zeptal, kdo jsi? And I heard Alcazar, very loud. Slyšel jsem Alcazar, velmi hlasitě. And so slowly he took me through a process of just trusting that this was real and not just my imagination. Velmi pomalu mě provedl tím procesem, abych získal důvěru a zjistil, že to není jenom moje představivost. And so then more people started to come and ask him questions and he started to guide meditations. Začalo se ho ptát více lidí a začali jsme vést meditace. And then after 1 year he asked me to build the Stargate, which is like a complicated geometric structure. A po roce mě požádal, abych sestrojil hvězdnou bránu, což je taková komplikovaná geometrická struktura. And he said it's going to be an interdimensional doorway. A říkal, že to bude vlastně brána mezi dimenzemi. And at the time I had no idea what is that. V té době jsem vůbec netušil, co to může znamenat. But now for 30 years he's been showing us all kinds of different ways to work with this structure. A teď už nám 30 let ukazuje různé způsoby, jakým s touto strukturou můžeme pracovat. And just before we talked, you had an experience. A ještě předtím, než jsme spolu začali mluvit, jste měla vy jeden zážitek. And it can be very strong. A sama víte, že může být velmi silný. And then it was again in 2012 when Julianne first came to the Stargate. A v roce 2012 poprvé přišla k hvězdné bráně Julianne. Yeah, and for me, I came just to experience a 2-hour Stargate evening. Já jsem přišla jenom na jeden večer, abych poznala, co to je hvězdná brána. And it was actually in someone's living room in California in a home. Bylo to v obývacím pokoji. The first time I saw Pragit's face, I was passing him in the hallway, and it was like. Poprvé, když jsem viděla Pragita, jenom jsme kolem sebe prošli v předsíni a najednou to pro mě bylo jako zjevení. And it felt like déjà vu, but that I was remembering the future. Bylo to jako déjà vu, ale vlastně jsem si uvědomovala budoucnost. And this smile popped on my face. Najednou se mi na rtech objevil úsměv. And it came with 3 feelings. A byly s tím spojené 3 pocity. My whole life is about to change. Změní se mi celý život. I'm going to travel all over the world. Budu cestovat po celém světě. And it's going to be the greatest adventure I've ever been on. A bude to ta nejlepší zkušenost a dobrodružství, na které jsem se kdy pustila. So I was like we'll see what happens. A uvidíme, co se stane. I was planning on becoming a medical doctor at the time. Připravovala jsem se na dráhu lékařky. Yeah, so it changed my whole life. Proto se mi opravdu změnil život. And slowly our guide Alcazar has said that Pragit and I have done the Stargate work together before. Proto teprve se ukázalo, že jsem s Pragitem tuto práci s hvězdnou bránou dělala už dříve. Because the Stargate comes to planetary systems when they're ready to awaken. Protože hvězdná brána přijde do planetárních systémů ve chvíli, kdy jsou jejich obyvatelé připraveni. So that's why it's here on Earth right now. Proto je nyní na Zemi.
A do té doby taky jste nebyla nějak duchovně připravená, to znamená, že jste nečanelovaná. Normálně jste žila jako normální člověk? Up until then you hadn't been channeling, you lived a normal life of a normal person. Yeah, I had just finished university. Zrovna jsem dokončila vysokou školu. Studying molecular biology. Studovala jsem molekulární biologii. Možná ti tam nahoře si vybírají nejlépe lidi, kteří nejsou nějakým způsobem ovlivněni různými duchovními směry. Perhaps those up there or above choose people who haven't been influenced yet by any religious concepts or any religion. Takže s příchodem Alcazarem se vám plně změnil život. So when Alcazar came, your whole lives have changed. Totally. Yeah. Alcazar se napojoval kdykoliv, nebo když to bylo třeba v noci, že jste čeneloval, nebo jenom když jste měl odpovídat druhým lidem, radit druhým lidem, nebo jak to vlastně Alcazar s vámi koná, nebo jaký vy máte soužití spolu? How are Alcazar's ways, or how is your connection to him? Does he come anytime, or for example during the night, or only when people ask? When does he come? Most of the time, he will come when we're doing workshops or when we're doing sessions with people. Přichází během workshopu nebo během sezení s lidmi. Occasionally, he will come if there's a special message for someone in the middle of anything. Mm-hmm. Příležitostně přijde, když je zrovna potřeba někomu předat nějakou zprávu. And always, if I want to ask something, he's there. A kdykoliv se já potřebuji na něco zeptat, tak je tady pro mě. A jeho úkolem je předávat informace nebo i léčit, nabíjet energii. Is his ask to bring us information or to heal or to charge with energy, all of these things. He's an amazing being and can create all kinds of energetics. And the beautiful thing is, whether we're working with just one person or hundreds of people, the energy is always exactly right for each person that's present. Je to velmi zajímavá bytost, opravdu vytváří různé druhy energií. A je velmi zajímavé, že ať už sedíme s jedním člověkem nebo se stovkami, tak vždycky je ta energie taková, aby odpovídala každému jednotlivci, který je přítomný. And the amazing thing is that the energy is very tangible. People can feel it. Even those people that are not used to experiencing or feel like they're sensitive to energy. Ta energie je velmi hmatatelná. Dá se procítit i pro lidi, kteří na to vlastně nejsou zvyklí, nepovažují se za nějaké citlivé bytosti. As you know, we've just finished a workshop here in Prague, and there's 150 people, and they were all new, and yet when the energies came in, you could see them going, ah. Sami víte, že tady v Praze jsme právě skončili workshop. Přišlo 150 lidí a všichni byli noví, ale bylo vidět, že jakmile jsme začali, všichni se uklidnili, naladili. Já jsem vlastně měla možnost také zažít vaši bránu. I also had the chance to experience Stargate. Vy jste ji postavili přímo vedle studia. You set it up right next to the studio. A nebylo nás okolo brány možná dohromady 7. There were about 7 people around the Stargate at the time. A všichni jsme zažili velmi, velmi silné energie. All of us experienced very strong energies. A pro mě se tam dělo hodně věcí, jakože během aktivace brány, vy jste vlastně ji aktivoval? You actually activated Stargate here in this place. For me, a lot of things happened during the time. Bylo zajímavé, že se tam dělo několik procesů během toho. It was interesting that several processes were going on at the time. Takže nešlo jenom o to, že člověk byl propojen s vesmírem a s určitými bytostmi díky hvězdné bráně. Not only I became connected to the universe thanks to the Stargate. Ale co mě velmi překvapilo, že ta brána se snaží o trvalé spojení, propojení mezi člověkem a vesmírem. I was surprised to sense that Stargate is aiming for Trvalé.
for a connection that lasts, that doesn't stop in between the universe and the human beings. Že to nebylo jen tak pro zážitek, ale i pro hlubší smysl, že to, že vaše brána má hluboký smysl, že? I could see a very deep sense in Stargate and it being here. It's not only just one experience. To bylo pro mě velmi důležitý a krásný zážitek, nešlo o rychlý a jen tak takový povrchní zážitek, ale že to má hluboký smysl. Very important for me to find out that it wasn't just a temporary experience. It was very deep for me. It actually changes people's energy vibration. Vlastně to mění energetickou vibraci lidí. And the change is permanent. A ta změna je trvalá. To jsem přesně vnímala a to mě velmi příjemně překvapilo. That's exactly what I sensed and it really nicely surprised me. Yeah, many people actually cry during the Stargate. Mnoho lidí během workshopu pláče. And it's because they're remembering a state of being. Je to proto, že si vybavují znovu určitý stav bytí. And it's actually our natural state. Který je vlastně pro nás přirozený. Which is why it's permanent when we click back. A proto je pro nás vlastně trvalý, když se vrátíme zpátky. Ona v podstatě to je i taková transformační brána. Is it in a sense a gate used for transformation? Yeah, transformation on all levels. Transformace na všech úrovních. In fact, one of the things that Alcazar has been stressing recently is it's important for everyone to come to a place of abundance on all levels. To, co Alcazar v poslední době často zdůrazňuje, je, že je potřeba, aby člověk přišel do místa, kde je hojnost na všech úrovních. And what he means by that is that most people think of abundance as money. Většina lidí samozřejmě hojnost vnímá ve smyslu peněz. What Alcazar is talking about when he says on all levels, he means love, joy, celebration, freedom. Ale když o hojnosti mluví Alcazar, myslí to v širším kontextu, to znamená lásku, radost, oslavu. And this is what the Stargate is offering to people. A to lidem nabízí Hvězdná brána. And it's very hard for the mind to think, well, how can this give me freedom in my life? A pro lidi je, a pro lidskou mysl je vlastně velmi těžké pochopit, jak mi může Hvězdná brána přinést radost nebo volnost. And there's no simple answer because everyone is different. A jednoduchá odpověď na to není, protože každý je jiný. And because everyone is unique, what starts to happen for them is also unique to their situation. Protože každý je výjimečný, to, co se mu děje v jeho situaci, je výjimečné také. So for some people, their lives just seem to change for no apparent reason. U některých lidí se stane, že není žádný důvod, ale změní se jim celý život. They say things like, I don't know what happened, but things are just so much better now. Říkají, vůbec nevím, co se stalo, ale všechno je najednou tak o tolik lepší. There's several women have said, my husband really wants me to keep on coming to the workshops. Několik žen říkalo, že říkalo, můj manžel chce, abych dál chodila na ty workshopy. Taky se vám stává, že lidé tam zažívají i fyzické léčení? Does it happen that people experience physical healing? Absolutely, yes. Určitě ano. We've had some amazing things happen very, very quickly. Velmi, velmi rychle se nám staly nádherné, úžasné věci. We can't predict it and we can't make it happen. Nemůžeme to ale předpovídat, nemůžeme to nějak zajistit. So every time it does happen, we celebrate, woohoo! Takže kdykoliv se to stane, tak i my oslavujeme. But actually in this previous workshop, we just did it here in Prague, someone had a physical healing after the first meditation. Ale stalo se i tady v Praze, že jedna účastnice prošla fyzickým léčením hned po první meditaci. She had just had surgery on her knee and she couldn't bend her knee. Prošla operací kolene a vůbec s ním nemohla hýbat.
And she came up to us after the first meditation and said, "Look." Tam přišla k nám hned po první meditace a říkala: "Podívejte, jemu nohou." And amazing things people have told us that have happened for them. A často nám lidi říkají o nádherných věcech, které se jim dějí. In Sweden there was a young girl or teenager who was deaf and both her ears started to work again. Ve Švédsku byla slečna, která byla původně hluchá na obě uši, v té chvíli začala slyšet. In Germany there was a woman who was blind who got her sight back. V Německu byla žena, která byla slepá a znovu získala schopnost vidět. We had recently in one of our workshops in America, somebody said they had fibromyalgia and had been in pain for 9 years. Nedávno jsme na workshopu v Americe potkali ženu, která říkala, že uplynulých 9 let cítila kvůli svému onemocnění velmi silné bolesti po celém těle. And just from watching one of the webinars, I believe it was, that we did, the healing happened. A uzdravila se vlastně jenom tím, že se dívala na jeden z našich webinářů. So we don't say we heal, we just with Alcazar and the energy of the Stargate, it creates an environment where the person can relax and move back into balance. Takže my určitě neříkáme, že my léčíme, ale díky Alcazarovi a díky Hvězdné bráně se vytvoří prostředí, které lidi vtáhne a vrátí zpátky do rovnováhy. And Alcazar doesn't talk about healing, he talks about balance on a physical, mental, emotional, spiritual levels. A Alcazar nemluví o léčení, mluví o rovnováze, o vyrovnání na fyzické úrovni i na mentální, emocionální, duchovní. Já jsem vás zažila, když jste oba dva channelovali. Moc se mi líbilo, jak se krásně doplňujete. I experienced both of you channeling. I liked the way that you connect to each other and you cooperate. To všechno proudí samo, nebo se domlouváte, jak spolu budete channelovat? Does everything flow by itself, or do you have an agreement of some kind between the two of you? It just flows. Prostě to plyne. Yeah. Sometimes I'll be hearing the being that's about to come in, and then Pragit will say it. Někdy se stane, že slyším, jaká bytost má zrovna přijít a zrovna to řekne Pragit. Sometimes Alcazar will start a sentence with Julian and finish it with me. Někdy Alcazar začne svoji větu u Julian a dokončí u mě. Mohla bych se zeptat teď přímo vašeho nebo vašeho napojení Alcazara, jestli on sám chce do našeho rozhovoru něco přidat, něco sdělit? At this moment, could I ask directly Alcazar if he would like to add something to our interview? Beloved one, we are indeed honored to be here with you right now. Milovaná, skutečně je pro nás velkou ctí být tady nyní s tebou. What is it you would like to ask us? Na co by ses nás chtěla zeptat? Ráda bych se zeptala, a jak vidí další vývoj transformace planety a lidstva? I'd like to ask you how you see where the transformation of the planet and of humanity is heading to. It is heading towards enlightenment, not of individuals, but of humanity as a whole. Míří k osvícení, a ne lidí jako jednotlivých bytostí, ale celého lidstva. But this is not going to happen overnight, so to speak. To se ale samozřejmě nestane přes noc. In the past, throughout the human experience, there has always been few people who hold the energy of enlightenment. V minulosti lidského pokolení vždycky bylo několik jednotlivců, kteří drželi energii osvícení. What is occurring now, however, is slightly different. Ale to, co se děje teď, je trošku jiné. Those who are guides or more advanced on the spiritual path,
ti, kteří jsou průvodci nebo jsou na duchovní cestě trošku dále. Rather than rushing to that place of enlightenment. Místo toho, aby pospíchali na jakési místo osvícení. With each step that they evolve, they share those energies and those understandings. Na každém kroku, který udělají, se o svá pochopení dělí s ostatními. And as each individual raises their vibration, they actually affect the rest of humanity. A když jednotlivci zvýší svoje vibrace, tak vlastně v tom samém pomáhají i zbytku lidstva. Humanity is connected by a morphogenetic field. Everyone is connected to it. Lidstvo, každý jednotlivý člověk je k ostatním spojený, propojený morfogenetickým polem. And so as thousands of individuals raise their vibration, become more aware, more conscious, the morphic field is gently rising. Když tedy uvědoměním projdou tisíce lidí, stále více lidí, celkové pole lidstva se pomalinku zvedá. As the vibration of humanity rises, interesting things happen. Když se zvedá vibrace lidstva, stávají se zajímavé věci. Initially, it creates chaos in your world. Na začátku to přináší do vašeho světa velký chaos. And you can see this happening around your earth right now. A zrovna v těchto chvílích to vidíte ve svém světě. It is demonstrating the corruption and the negativity that have always been there. Ukazuje se negativita a korupce, které tady vždycky byly. And so humanity is beginning to see all the ways they have been manipulated and controlled. A lidé postupně zjišťují, jakými všemi způsoby byli manipulováni. And so the raising of the vibration is bringing the old into conscious awareness for many people. A proto současné vibrace přinášejí větší uvědomění pro spoustu lidí. And with this awareness, people say, oh, we don't like this. We don't want this political organization. We don't want this abuse of women. We don't want this abuse of children. A vědomí lidé potom se podívají a říkají, ale my tohle nechceme. Nechceme tyto politické organizace zneužívání žen nebo zneužívání dětí. And so this is beginning an upwelling of desire for change in the masses of humanity. A tohle se vlastně na nás valí vlivem touhy po změně ze strany lidstva. You are also headed as a collective humanity to a world of abundance. Jako kolektivní lidstvo také směřujete do světa plného hojnosti. This means an abundance of caring. Je to hojnost péče. The sharing of resources. Sdílení zdrojů. So that every individual on your earth is fed, has shelter, has water. Aby každý člověk na vašem světě měl dostatek jídla, měl přístřeší, měl vodu. Something interesting is going to happen in your energy sector also. A i ve vašem energetickém sektoru se stane něco velmi zajímavého. There are those who are preparing right now to reveal free energy. Už v těchto chvílích jsou jednotlivci, kteří se připravují na to, aby uvolnili bezplatnou energii. Volnou energii. This can only happen as the morphogenetic field rises. A to se může stát jenom, když se pozvedne morfogenetické pole lidstva. Because there is such a strong industry that does not want this to happen. Protože je tak silný průmysl, který se tomuto brání. And also there is a certain level of consciousness needed for these technologies to come without being abused. Také je potřeba, jestliže mají tyto technologie přijít a nebýt zneužity, aby proto bylo připraveno určité vědomí na určité úrovni. Because when you have free energy, it can be weaponized. Protože když máte volnou energii, může být využita i pro zbraně. But where you are headed
It is to a level of consciousness that does not allow this to occur. Ale tam, kam směřujete, je taková úroveň vědomí, která toto nedovolí. So you can imagine how different life can be when the basic human needs are provided for. Proto si můžete představit, jak jiný může být život, když každý jednotlivec bude mít zajištěny svoje základní potřeby. Individually, you can move much faster toward this reality. Jako jednotlivci se této realitě můžete přiblížit mnohem rychleji. Rok 2020 a 2021 má být zásadní. V podstatě se má dít to, o čem stále sníme. To znamená, vlastně se mají natolik zvednout vibrace lidstva, že lidstvo udělá kvantový skok. Jak to vidí Alcazar? The years 2020 and 2021 are supposed to be very crucial years, bringing what we have always been dreaming of and bringing quantum, let's say a quantum shift. How do you see it, or what does Alcazar have to say to this? Beloved, every single day is of great import. Milovaná, každý jednotlivý den má velmi velkou hodnotu. Do not wait for some time in the future. Nečekej na nějaký konkrétní čas budoucnosti. Live your changes now. Žij své změny teď. Live your truth now. Žij svou pravdu teď. Live your passion and creativity now. Žij svou touhu, své nadšení, svou kreativitu teď. Jaké má Alcazar rady pro lidi, pro lidstvo? Co by mohli zlepšit? Nebo prostě jestli má pro ně nějaké rady? Is there anything Alcazar would like to tell to people how to improve their lives? First, it is to focus on what your current blessings are. Nejprve je potřeba se zaměřit na to, co jsou vaše požehnání. Take time every day to look at your life. Každý den si najděte chvilku, abyste se podívali na svůj život. Look at the possibilities that are presented to you. Dívejte se na možnosti, které se před vámi otvírají. Get very clear about what are your dreams. Vyjasněte si, jaké máte sny. So many people simply think I cannot have that. Tolik lidí si myslí, tohle přeci nemůžu mít. So first it is to recognize that moment by moment you are vibrating your choices. Nejprve je třeba si tedy uvědomit, že v každém jednotlivém okamžiku vibrujete svými rozhodnutími. Gratitude and appreciation raise your vibration. Vděčnost a ocenění vaši vibraci zvyšují. They also signal to the universe that you are ready to receive more. Také dávají signál vesmíru, že jste připraveni obdržet více. And so we have given these two a beautiful phrase to share with the world. Proto jsme těmto dvěma lidem dali krásnou frázi, o kterou se dělíme s celým světem. And it is thank you, bring me more. Je to děkuji, prosím ještě. So first the gratitude. The thank you. Nejdříve vděčnost. Thank you. Děkuji. Vibrating with that which you have just received. Vibrujte s tím, co jste právě obdrželi. A beautiful sunset, let it touch you. Nádherný západ slunce, nechte jej, aby vás pohltil. A close connection, a hug with a friend. Obětí s přítelem. Money coming in, whatever it is, taking that moment to say thank you. Když k vám plynou peníze, ať je to cokoliv, najděte si chvíli, abyste poděkovali. Then while you are still vibrating with receiving, bring me more. A když stále ještě vibrujete tím, že přijímáte, můžete říct, přineste mi ještě prosím. In this way you are bringing conscious creation into your life.
A tímto způsobem do svého života přinášíte vědomou tvorbu, vědomé tvoření. Because so often you focus unconsciously on that which you do not want. Protože často se nevědomně soustředíte na to, co nechcete. So we invite you to try it, all of you. Proto vás vyzýváme, abyste to zkusili všichni. These two have fun saying thank you, bring me more. Tito dva si to opravdu moc užívají. A má Alcazar nějakou zprávu pro naši zemi, pro českou zemi? Does Alcazar have any message for our country, for the Czech country? Beloved ones, you are indeed in a very special place in your Europe. Milovaní jste v Evropě opravdu na velmi výjimečném místě. The Czech people are going through a transformation. Most people are unaware of this. Lidé v Čechách procházejí transformací, kterou si většina lidí vůbec neuvědomuje. There, you are a beautiful, gentle people. Jste nádherný a jemný národ. You are recovering from repression, and so therefore, as a country, you are moving in the opposite direction of openness and caring. Vzpamatováváte se z represí a utlačování a proto jako země se posouváte úplně jiným směrem do jemnosti a péče. Of course, there are always individuals who are different. Samozřejmě budou vždy jedinci, kteří budou jiní. But we would say to your country, take moments in your day to meditate. Ale lidem ve vaší zemi bychom rádi řekli, každý den si najděte chvilku na meditaci. Teach your children to meditate. Naučte své děti, aby meditovali. Because there is great potential for you to influence those countries around you. Protože tímto máte velký potenciál ovlivnit i země, které jsou okolo vás. It is possible for you to create a level of abundance for all of your country people. Máte možnost a je ve vašich schopnostech vytvořit hojnost pro všechny lidi v této zemi. It is so important to understand that creativity comes when you are a little quieter inside. Je důležité porozumět, že toto přijde a kreativita přijde, když jste vnitru stišíte. Balance in the body, health comes when you take few moments every day just to be still. Rovnováha v těle, zdraví přichází, když si každý den najdete pár chvilek, abyste se jenom sklidnili. So Alcazar has brought many simple processes to assist people in becoming still and becoming more conscious. Alcazar proto přináší spoustu procesů, které pomáhají lidem, aby byli klidnější, tiší a více uvědomělí. And it brings us great joy to share these with the Czech people also. A přináší nám velkou radost se o toto podělit také s lidmi v Čechách. We say to you all. Všem vám říkáme. You are far more than you know right now. Jste mnohem víc než to, co si teď myslíte. Allow yourselves to discover the beauty within. Dovolte si objevit nádheru a krásu ve svém vnitru. Okay. Thank you. Dnes Alcazar vybudoval vaši hvězdnou bránu tady pro nás, pro Českou republiku. Má pro nás nějaké doporučení, radu? Můžeme to nějak využívat, tu hvězdnou bránu, třeba se s ní propojovat? Today Alcazar activated the Stargate here in the Czech Republic. Is there a way we could practically use it, maybe connect it
connect to it in our meditations, or how do we use it practically? It is possible for individuals to use the energies of the Stargate in their own meditations. Každý jednotlivec energii hvězdné brány může využít ve své vlastní meditaci. And you can find out how to do this with the website that has been created. A způsob, jak to provést, můžete nalézt na na internetových stránkách. This day you created an activation in this beautiful building. Dnes jste provedli aktivaci v této nádherné budově. And you gave permission for an etheric stargate, the consciousness of the stargate, to be anchored here. A udělali jste povolení, aby vědomí této éterické hvězdné brány bylo ukotveno zde. And so you can use this to meditate and to simply send loving energies out into the environment. To můžete využít při svých meditacích a díky tomu také do svého prostředí vysílat láskyplné energie. To send out energies that will assist individuals in becoming more balanced, more centered in their own beingness. Vysílat energie, které budou pomáhat jednotlivým lidským bytostem, aby byly více vyrovnané, více ve svém středu, ve středu svého bytí. It does not have to be complicated, just love and energies to support them becoming centered. Nemusí to být vůbec nic složitého. Je v tom jen láska a energie, které podporují lidi v tom, aby přišli ke svému středu. Okay. Děkujeme. Thank you. Thank you on behalf of all our nation. Pro informaci, brána je vlastně nad Prahou. For the information, the gate or stargate is above Prague. Vzpomněla jsem si u toho na předpověď kněžně Libuše. I now remembered a prophecy of one of our female prophets, Libuše. Která kdysi dávno řekla, to už je pár stovek let nazpátky. A few centuries ago, she said. Vidí město veliké, jehož sláva hvězd dotýkat se bude. I see a great city which will be famous all throughout the stars. Praha znamená Prah. Pragy znamená Prah. Prague means a stepway in the door, and this is what we see the symbols in. A když jsem slyšela vaše jméno? When I heard your name for the first time. Tak přišlo, že pomůžete Praze, a nejenom Praze, ale celé té, my tomu říkáme Česká kotlina, celé naší kotlině zvednout nebo pozdvihnout se a spojit se více s vesmírem. I first thought that you would probably come to help us connect to the environment around us here in the Czech Republic and also connect to the universe. Well, one of the things that the Stargate does is actually connect up to many of the various universal beings. Hvězdná brána mimo jiné umožňuje to, abychom se propojili s různými vesmírnými bytostmi. And it's funny that you talk about my name. A je zábavné, že mluvíte o mém jméně. Somebody in the workshop said, "Ah, Pragit. That's Prague and ET." Někdo říkal, aha, Pragy, tak to znamená Praha a k tomu ET. Ano, mimozemštěné. A mohl by nám Alcazar prozradit, s kým je teda Praha spojená, s jakými ET mimozemštěny? Could Alcazar tell us which ETs are connected to Prague? S jakými civilizacemi, which samozřejmě. Which civilizations? Beloveds, we connect to you individually. Milovaní, spojujeme se s vámi jednotlivě. And if you invite a particular star family, they will respond to you. A pokud sem přizvete nějakou konkrétní hvězdnou rodinu, oni odpoví.
If you invite the Syrians into your meditation and you are sensitive, you will feel the energy coming to you. Pokud pozvete bytosti ze Sýrie a jste dostatečně vyladění, citliví na energie, zjistíte, že jsou kolem vás. All the Arcturians, all the Pleiadians, all the Hathors. Všichni Plejáďani, všichni Arcturiáni, všichni Hátoři. And so on. Okay. Beloved ones, it is to recognize that you are creating something very special here. Milovaní, je třeba rozpoznat, že zde tvoříte něco velmi výjimečného. Humanity is awakening. Lidstvo se probouzí. And you here in this center are providing a platform for so many voices to be heard. A vy nyní zde v tomto středu vytváříte prostor, platformu, aby bylo slyšet mnoho hlasů. So many energetics flowing out. Plyne zde tolik energie. So your Prague has been called the heart of Europe. Proto je Praha nazývána srdcem Evropy. And you have so many millions drawn to your city. A tolik milionů lidí je přitahováno k vašemu městu. It is to understand that the environment you create here touches people on a deep level. Rozumějte, že prostředí, které zde tvoříte, se dotýká lidí na velmi hluboké úrovni. When these two hear people speak of Prague, people say, "Ah, oh, it is such a beautiful city." Když se mluví o Praze, tak spousta lidí řekne, a tak to je nádherné město. It is not just the architecture. Není to jenom ta architektura. It is the spiritual architecture. Je to duchovní architektura. So we thank you for your mission here. Děkujeme vám za poslání, které tady máte. The feeling that you create for these visitors. A za pocit, který díky vám zažívají návštěvníci, když sem přijedou. It is no accident that you have been guided, as you know, to create this circular building. Víte, že jste byli vedeni k tomu, abyste postavili kruhovitou budovu. With your pyramid on the ceiling. S pyramidou u stropu. You are beaming out energetics. Energii přímo vyzařujete paprsky ven. It is something you have invited consciously. Je to něco, co jste vědomně sem přitáhli, přizvali. But understand that these energies are being radiated 24/7. Pochopte, že tyto energie jsou vyzařovány celý den nepřetržitě. So we thank you for these two have been touched by the energetics that you have brought here. Proto vám velmi děkujeme, protože tito dva lidé se cítí ovlivněni energií, kterou jste vy vytvořili. We have something that we will give to your audience for them to ponder over, to think about. Rádi bychom vám ještě řekli něco, co přiměje diváky se zamyslet. Most people now are beginning to accept the concept that you live lifetime after lifetime after lifetime. Většina lidí nyní začíná přijímat za svou myšlenku, že žijeme život za životem. When you leave the body at the end of one lifetime, then you come back into another. Když na konci jednoho života opustíte tělo, přijdete zpátky do těla dalšího. We would suggest to each and every one of you that you are eternal beings. Každému jednomu z vás bychom chtěli zdůraznit, že jste věčné bytosti. Your consciousness never dies. Vaše vědomí nikdy nezemře. Your consciousness moves from body to body, lifetime after lifetime. Vaše vědomí se přesouvá z těla do těla, život za životem. And beloved ones, you have lived elsewhere in the universe before you became human. A milovaní, než jste se stali lidmi, žili jste i jinde ve vesmíru. Each one of you
without exception is an extraterrestrial. Každý z vás bez výjimky je vlastně mimozemšťanem. Mm-hmm. To je 100%. That's for sure. V podstatě bychom měli mít všichni za jménem ET. In fact, we should all have the letters ET behind our names. Moc děkujeme. Thank you so much. Bylo to pro nás pohlazení po duši, po všech smyslech, na všech tělech. It's been such a pleasant time for us, for our souls, for all of our bodies. We've enjoyed this. Yeah. It's beautiful. And thank you for letting us share this with your community and your country. Za možnost tohle všechno sdílet s vámi, s vaší komunitou, s vaší zemí. A my budeme tiše doufat, že se ještě vrátíte, že znovu přijete k nám, zavítáte k nám. We'll go on hoping that it's not the last time that you're here, that you're coming back. We will be back. We would love to share with more of your country people the Stargate work. Práci s Hvězdnou branou bychom rádi znovu ukázali vašim lidem. By the end of this weekend workshop we just shared, there was such a beautiful feeling, like something was just opening, something just starting. Na konci workshopu tento uplynulý víkend bylo cítit, že je zde přítomná nádherná energie, která ukazovala, že něco krásného zrovna přichází, zrovna se otevírá. And it made us really want to come back. Yeah. A vlivem toho opravdu chceme přijít znova. Kdyby někdo z diváků měl zájem si tu hvězdnou bránu pořídit domů, je to možné? Just a short practical question, if any of our viewers is interested in buying the Stargate to have it at their homes, is that possible? Absolutely. Určitě ano. On our website we have information about, we have very small ones which people can wear. Na internetových stránkách máme informace. And we have different sizes. Koupit si hvězdné brány různých velikostí, ať už jako přívěšek, anebo věč. And we even have 2-meter ones. A máme i dvoumetrové. But for these larger ones, we do a training to help people understand how they can share the Stargate work with other people. V případě těch větších poskytujeme i určité školení, aby jsme vysvětlili lidem, jakým způsobem je možné s nimi pracovat. In fact, we've already decided next year we're going to have a Stargate training program. My jsme se vlastně rozhodli, že příští rok přijedeme na školící program s Hvězdnou bránou. For people that would like to actually bring the Stargate to their communities. Pro lidi, kteří by rádi přinesli tu konstrukci Hvězdné brány do svých komunit. O to bude určitě velký zájem. People are probably going to be very interested in that. A když si někdo koupí vaši bránu soukromně, je možné, že ji na dálku aktivujete, když si ji sám postaví? If somebody as a private person buys the Stargate, is it possible for you to activate it when the person builds it up in their home? Everyone can activate, just the asking is all that's needed. Kdokoliv může aktivovat, je jenom potřeba o to požádat. And whether it's one that's 5 centimeters or 2 meters, they all work the same. They all create the same energetic. A ať už je to ta, která je malá 5 centimetrů, nebo ta dvoumetrová, všechny působí úplně stejně. Because it's the geometry that allows that consciousness to be here. Protože přítomnost toho vědomí umožňuje ta geometrie jako taková. Because the energy of the Stargate is actually a higher dimensional consciousness that works with us. Protože energie hvězdné brány je vlastně vědomí vyšší dimenze, které s námi pracuje. A poslední praktická otázka. Když si teda někdo pořídí tu velkou bránu, kde doporučujete, aby ji postavil? Doma v obýváku nebo v ložnici? Nebo raději mimo prostor, kde se spí a žije? And the last practical question, if when somebody buys the big 2-meter Stargate, where would you recommend them to build it? Is it suitable for them to have it in their living room, in their bedroom, or is it better to build it outside the space they
inhabit. It's really good to have it in the space where you're living. Je velmi vhodné mít je v prostoru, ve kterém bydlíte. Because the physical stargates are all connected all over the world. Protože ty hmotné hvězdné brány jsou po celém světě navzájem propojeny. And so whenever one person is working with their stargate, it's actually gently radiating the energetic through the whole stargate grid. Proto když jeden člověk pracuje se svou hvězdnou bránou, velmi jemně to vysílá informaci těm ostatním bránám v celé té mřížce. And because the stargate is actually a higher dimensional consciousness, only very benevolent, loving, beautiful energies can be radiated. A vzhledem k tomu, že hvězdná brána odpovídá vědomí vyšších vibrací, může být vysílána pouze lásky plná, jemná, pozitivní energie. Máte zkušenosti s lidmi, kteří si tu bránu doma postaví? Jaký jsou jejich zážitky nebo zkušenosti? Nestrácí se jim tam rodina takhle třeba, že prostě to je přece jenom hvězdná brána, to mít v obýváku, to není jednoduchý, takže jaký mají lidi s tím zážitky? Do you have any feedback or do you know about the experience of people who build up the Stargate in their homes? How do they experience it or feel it? Does it happen that maybe their family members disappear? After all, it is a Stargate, so what do you say? Well, we haven't had anyone disappear yet. Zatím ještě nikdo nezmizel. Alcazar has actually said that Stargate will be used for teleportation in the future. Alcazar ve skutečnosti řekl, že v budoucnosti bude hvězdná brána využívána k teleportaci. Přesně tam se mířilo. That's exactly where I was heading. In fact, he started the process already. Vlastně už ten proces započal. In some of the recent workshops that we've done in Mount Shasta, where we live in California. Během workshopu v nedávné době v Mount Shasta v Kalifornii, kde bydlíme. And we do workshops there regularly with about 50 people. A pravidelně tam pořádáme workshopy asi tak pro 50 lidí. And so what he started to do is show us how we can create a strong energy field and then send that energy field to ourselves in the future. Proto nám začal ukazovat, jak vytvořit velmi silné energetické pole a toto pole poslat sami sobě v budoucnu. So in a 4-day workshop we sent the energy and the second day we sent it into the third day. Takže se stává, že vlastně ve druhý den workshopu vytvoříme energetické pole, které vyšleme do třetího dne. And then Alcazar said, now just wait a moment, because tomorrow you're going to feel that energy and you're going to send it back to today. A Alcazar říká, teď chvilku počkejte, protože až přijde zítřek, tak tu energii ucítíte a pošlete ji zase zpátky do dneška. And so we sat there and a few minutes later, all of a sudden, this strong energy came into the room. Tak jsme tam seděli a o několik minut později najednou nádherná silná energie vproudila do místa. So then the next day proto další den we were doing the workshop and then he said now in a moment you're going to feel the energy coming from yesterday. Procházeli jsme workshopem a Alcazar říkal, teď počkejte, za chvilku ucítíte energii, kterou jste si poslali včera. And then in came the energy. A najednou přišla. And then he said, okay, now be ready because you have to send it back to yesterday. A připravte se, protože teď ji musíte zase poslat zpátky do včerejška. It was an amazing experience. Byl to krásný zážitek. And we had an opportunity to actually ask a really amazing physicist, Nassim Haramein, about this. A měli jsme možnost se na tohle zeptat skvělého lékaře. Nassim Haramein. Yeah. Nassim Haramein. And he said you're creating a bubble in space-time. A říkal, že vytváříme bublinu v časoprostoru. And then he said something very interesting. He said this is actually how I got to where I am now, to his current level of success.
A řekl něco velmi zajímavého, že tímto způsobem on se sám dostal na úroveň úspěchu, na které se nachází. Because he's a self-taught physicist, he said, when I was in my van studying physics, I had such a strong intention, I projected into the future. Byl to samouk, říkal, že když jako mladý ve své dodávce studoval fyziku, měl velmi silnou vizi a silný záměr, který projektoval do budoucnosti. And now he has beautiful funding and amazing foundation. A teď má vlastně zdroj financí, který ho zajišťuje. But this is actually a key to creating abundance on our life path. A tohle je jeden z klíčů k tomu, jak vytvořit hojnost na naší životní cestě. He said, either you go the straight way or you go the curvy way. Že buď můžete jít přímou cestou, anebo tou kličkovatou. Depending on how aligned you stay with your intention. V závislosti na tom, jak moc jste vyrovnaní a napojení na svůj záměr. So the Stargate is amazing because it creates so many different ways that we can evolve and expand and start to receive on a level that we're absolutely not used to. V tom je Hvězdná brána skvělá, že vytváří tolik možností pro tolik způsobů, jakými se můžeme vyvíjet a růst. One of the phrases that Alcazar uses a lot is be open to the possibility. Jedna z frází, které Alcazar často používá, je buďte otevření všem možnostem. He says it's difficult for our minds to accept that we can all live in abundance. Říká, že pro naše mysli je velmi těžké pochopit, že všichni můžeme žít v hojnosti. But if the mind says it's not possible, then you won't reach it. Ale pokud vám vaše mysl tvrdí, že to není možné, tak to opravdu možné není. So instead of denying the possibility, be open to the possibility. Místo toho, abyste tu možnost popírali, otevřete se jí. And the amazing thing is, over these 30 years, we've seen so many people open and receive in a way that they just couldn't imagine. Je úžasné, že během těch uplynulých 30 let jsme viděli tolik lidí, kteří byli schopni se otevřít a přijímat v tolika různých ohledech. That blind lady that I mentioned, the doctors told her she would never see again. Jak jsem mluvil o té slepé dámě, lékaři řekli, že nikdy už neuvidí. All kinds of things that the mind says is impossible are actually very possible. Spousta věcí, o kterých mysl tvrdí, že jsou nemožné, možné jsou. Reality is very different than we are taught. Realita je velmi odlišná od toho, co jsme se naučili. Alcazar is here to connect people so that you can understand how creation really works. Alcazar je tady mimo jiné proto, aby jsme porozuměli, jak tvoření skutečně funguje. And we invite you all to experience it. Všechny vás moc zveme, abyste to procítili. Chtěla bych poděkovat za všechny ty nádherné channelingy a zkušenosti s vámi. I would like to thank you for all the beautiful channelings and the experience. A mimo to, že si diváci můžou postavit vlastní fyzickou hvězdnou bránu u sebe doma. And the fact that the viewers can actually build their own stargate in their homes. Tak jsem se chtěla zeptat, jak a kde s vámi lidi můžou meditovat. I'd like to ask where and how can people meditate with you? Well, we have a number of meditations that are free on our website. Na našich internetových stránkách je k dispozici zdarma několik spousta meditací. And actually we can give you some meditations that have your language on also. Několik vám můžeme poskytnout i ve vašem jazyce. And the beautiful thing about these meditations is that there's nothing to actually do. A to krásné na nich je, že není potřeba nic vyloženě dělat nebo konat.
It's important just to sit or lie down with your eyes closed. Je zkrátka potřeba si sednout nebo lehnout se zavřenýma očima. And relax. A uvolnit se. Alcazar guides the meditations. Alcazar ty meditace vede. And in order to experience the energies, it's important for you to listen to the suggestions that Alcazar makes. A abyste si procítili ty energie, je důležité poslouchat při těch meditacích tomu, co Alcazar říká. For example, he will ask everyone to invite the earth energy to come up into your body. Například navrhne, aby lidi se napojili nebo přizvali energii země, aby se propojila v jejich těle. And so when people are participating in the meditation, it's important that they ask for the various things. A proto, když se lidi té meditace účastní, je důležité, aby o tyto věci během té meditace požádali. The reason for this is because when you ask, you're giving your permission to the earth and to the guides to actually work with you. Důvodem je to, že když toto vyslovíte, dáváte svolení k tomu, aby tyto energie, průvodci země, aby spolupracovali s vámi. When you're working with guides, you have to give them your permission, or you have to invite them to work with you. Když pracujete s průvodci, je potřeba jim dát svolení. And the rest of the meditation, you just relax and enjoy. A po zbytek meditace se jen uvolníte a užíváte si to. And the energy is not recorded. A ta energie není zaznamenaná. The meditation is just guiding you to actually create the energy in the moment. Jste vedeni k tomu, abyste si tu energii vlastně vytvořili v ten daný moment. And once you know how to ask for the consciousness of the Stargate to come and form around you, you can do that anytime. Ve chvíli, kdy se naučíte napojit se na hvězdnou bránu a požádat o to, aby vás její energie obklopila, můžete to udělat kdykoliv. So you can create a high vibrational energy field whenever, wherever you want to. Proto kdykoliv, kdekoliv okolo sebe můžete vytvořit pole vyšších vibrací. Because the Stargate is a consciousness. Protože hvězdná brána je vědomí. And it comes when you ask. A přichází, když o to požádáte. Yeah. And it will come for anyone, anywhere. A přijde ke komukoliv, kdekoliv, kamkoliv. Moc děkujeme. Thank you so much. Přeji vám šťastnou cestu domů. Have a safe trip home. A budeme se nesmírně těšit na další návštěvu u nás. And we'll be looking forward so much to your next visit here with us. And thank you so much, and thank your crew for allowing us to share a little bit more about the Stargate work with your community. I my děkujeme moc vám i celému vašemu týmu za možnost sdílet s vámi své zkušenosti. We will be back. A přijdeme znova. Velmi rádi. Už se budeme moc těšit. We'll be looking forward to it. A děkujeme za obrovskou, úžasnou hvězdnou bránu nad Českou republikou. And thank you for the marvelous, great Stargate above Czech Republic. A pleasure. Bylo potěšení. A vám děkuji za úžasný překlad. Děkuji. Thank me for the translation. Great translation. Yeah.